Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak se do vašeho iPhoneu přihlásit pomocí Google účtu neboli pomocí vašeho Gmailu. Takže jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení. V nastavení v horní části klikneme na možnost přihlásit se k iPhoneu. Zobrazí se nám formulář pro přihlášení. My zde klikneme na text Zapomněli jste heslo nebo nemáte Apple ID. Následně se nám zobrazí podmenu a zde klikneme na možnost vytvořit Apple ID. Nyní jsme přesměrováni do formuláře pro vytváření našeho nového Apple ID. My naše Apple ID v podstatě spojíme s naším Google účtem, takže budeme mít jednu adresu, pomocí které se budeme moct do našeho iPhoneu přihlásit, a to bude adresa našeho Gmailu, takže zadáme nyní jméno a příjmení. Následně ještě vybereme datum narození a pokud toto máme, klikneme na tlačítko Pokračovat. Nyní jsme přesměrováni do kroku, kde se vytváří naše e-mailová adresa pro Apple ID. Zde klikneme na text Použít můj aktuální e-mail a do příslušné kolonky zadáme naši e-mailovou adresu, kterou máme vytvořenou u Google. Pokud toto máme, klikneme na modré tlačítko Pokračovat. Nyní se ještě k našemu účtu musíme zvolit heslo a pokud máme heslo zvolené, opětovně ho zadáme pro jeho ověření. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko Pokračovat. Nyní po vás stejně jako po mně může být požadováno zadání telefonního čísla k ověření naší identity, takže zadáme naše telefonní číslo, vybereme způsob ověření a klikneme na tlačítko Pokračovat. Na námi zadané číslo nám nyní přijde ověřovací kód. Tento ověřovací kód vložíme do příslušných políček. Následně musíme souhlasit se smluvními podmínkami. Zde v pravém dolním rohu klikneme na možnost Souhlasím a jak můžete vidět, po malé chvilce je vše hotovo a do našeho iPhoneu jsme se přihlásili pomocí našeho Google účtu. Nyní si ještě tento Google účet můžete přes e-mailovou adresu ověřit a pokračovat v používání vašeho iPhoneu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.